R.A. Dvorský byl velkou osobností české pop music, a to v době, kdy se tahle ta ještě tak nemenovala. A my si dneska na něj vzpomínáme. Vybrali jsme si k tomu prostředí, myslím, velmi vhodné. Sedíme v bytě R.A. Dvorského. Tady před mnou sedí paní Dvorská, která pozvala několik přátel R.A. Dvorského, a my takhle dohromady bychom si teď dovolili zavzpomínat si na něj. Kdysi, už je tomu tedy drahně let, jsem se rozhodl, že si založím sbírku gramofonových desek a začal jsem kupovat. Přišel jsem do krámu a odnesl jsem si desku, na níž stálo kromě nápisu Suprafon taky Film Symfony, a že to nahrál orchestr R.A. Dvorského. R.A. Dvorský, to je ponejprv jméno, které v tomto seriálu má co dělat s jazzovou muzikou. Tenkrát se mě taky linula v pokoji a dlouho jsem si a mockrát tu desku poslouchal a bylo mě při ní dobře, jako při těch dalších, co následovali. A když se zmiňuji o R.A. Dvorském, tak mám takový pocit, že pan doktor Dorůžka by měl právě mě vyrvat mikrofon z ruky a říct něco on, poněvadž on je ten povolaný, který by k téhle záležitosti měl pomluvit. Já se o to pokusím, i když ovšem to povolání tady nebude ještě z vlastní zkušenosti. R.A. Dvorský měl totiž něco dělat s jazzem v době, kdy ještě ani vy, ani já jsme vlastně nebyli ani na světě. Ale R.A. Dvorský byl výborný pianista, který přišel už hned po první světové válce do Prahy a hrával tenkrát na tanečních večírcích, které pořádali i pražské ambasády. Tam se pochopitelně sbírala vybraná společnost, která věděla, co se ve světě nosí. To bylo kdy, asi v kterých letech? To mohlo být tak 1919-20, možná už v téhleté době. To jsem opravdu nebyl na světě. Ani já. A ambasády měly také noty, které mu dodávali. Vzpomínám si, jednou vyprávěl takovou historku, typický šlágr té doby byla Valencia, to bylo v 6/8 taktu. Zajisté. A on hrál na party, kterou pořádalo vyslanectví nějaké středoamerické republiky. To mělo hymnu a ta hymna byla v 6/8 taktu. A stala se taková záležitost, že když pan Dvorský zasedl k pianu a začal hrát tuhle tu 6/8 hymnu, tak se obecenstvo vyřítilo na parket, protože se domnívalo, že začíná Valencia. To je ovšem už hodně dlouho. To bylo asi tak v roce 38 a tehdy jsme se v jedné kvartě sešli s Vlastou Hálou a začali jsme společně skládat. A pochopitelně, že jsme s našimi díly obcházeli všechny pražské hudební nakladatele. Ti měli většinou současně obchod s hudebninama, takže jsme jim podávali naše výtvory přes pult. Ti viděli 2 14-leté hochy na druhé straně a pochopitelně ho ani nevzali do ruky. Zeptali se nás jenom, máte to už nahrané na deskách? Když to nemáte na deskách, to se nedá nic dělat. No a tak jsme pořídili asi u 7 nebo 8 firem, které tehdy sídlily po Praze. A pak jsme se vypravili do Klimenské ulice za Dvorským. To byl pochopitelně náš veliký ideál. Potkali jsme ho hned na schodech. Šel zrovna do Ultrafonu, který sídlil o patro níž. A pan Dvorský nás pozval nahoru, a vzal si naše věci do ruky a poprvé je opravdu prohlédl. Co je tohleto za zážitek, když si renomovaná osobnost vezme nové dílo a podívá se na ně? To byla, myslím, věc, která nás předurčila na dlouhou dobu. Mám tě nesmírně rád, vášeň nedá mi spát. Jak sladce mučivé jsou ty chvíle, když vidím ve snu tvé tělo bílé, jež mě tak vábí a stále nechce se vzdát. Znám jed polibků tvých, znám tvůj cynický smích,
spoj nás jako pohár vína, při kterém každý zapomíná, že jsi žena jen a vtělený hřích. Láska je lež, tak strašně příjemná lež. Je to jen mámení opia, v němž to nem ty i já, a nechcem být přízlivě. Láska je blef, je to jen zbouřená krev. Je to jen v rozkoši ve hrůze, nejslačí iluze, za níž se potácí svět. Pan Spurný byl manažerem R.A. Dvorského a proto je tady taky mezi pozvanými a já bych se na něj obrátil, jestli by se taky zavzpomínal. Děkuji. No já sám jsem poznal R.A. Dvorského v roce 1928. To bylo v době, kdy v Praze v Lucerně hostoval známý anglický, tehdy se říkalo král jazzu, Jack Hilton. R.A. Dvorský byl kamarádský, veselý, kolegiální člověk, který měl rád všechny své členy. Avšak v srdci sám byl dosti smutný, uzavřený a měl nejradši jednu písničku, kterou si vždycky, když jsme jezdili spolu sami autem, zpíval. A byla to písnička od Emana Fialy, Sám já chodívám rád. Pane, naposled vás žádám, abyste za mnou nechodil a nepískal. No a co mám dělat? Víte, Fred Foxy totiž vždycky hvízdá svou písničku Sám já chodívám rád. Taková písnička, pane, vůbec neexistuje. To říkáte vy, ale já vím, že existuje. Právě tak, jako existujete vy, jako že existuji já. Já podívám rád, jen sám. Mám svou samotu rád, jsem sám. Sám se vždy usmívám, sám jen sobě zpívám, moje znění nic nezmění, vím. Sám tím nejvíc získám, svému stínu pískám, písničku tu, kterou jen znám já sám. Dnes nemohu chtít, co chtěl bych snad mít, to, co je mou dávno. To je v šampaňský, ano? Prosím. Zdeněk Petr byl 10 let redaktorem v nakladatelství R.A. Dvorského. Ten by mohl vyprávět, kdyby chtěl, jo? A co když chci? Já nepochybuju o tom. Já jsem se tak jaksi navodil situaci. Dobře, tak já teda začnu. Přišel jsem tam 3 roky po založení toho nakladatelství. To znamená, nakladatelství vzniklo v roce 36 a já jsem tam nastoupil 1. prosince 1939. To nakladatelství bylo pozoruhodné hlavně jednou věcí. Bylo to snad jediné tehdejší nakladatelství, které se specializovalo pouze na taneční hudbu. Ovšem v celé její šíři. To znamená nikoliv na taneční hudbu foxtrotovou nebo takzvanou moderní, nýbrž na všechno, co se hrálo k tanci. To znamená polky, valčíky, tanga a to všechno. Tehdy, když R.A. Dvorský jako kapelník Melody Boys chtěl to nakladatelství založit, tak ho přátelé zrazovali, že určitě prodělá. Protože si nedovedli představit, že by vůbec mohl někdo v tak úzké specializaci obchodně obstát. A že skutečně nejen obstál, nýbrž, že dokázal vytvořit z toho nakladatelství skutečné centrum české nebo československé taneční hudby, to je mu ke cti. A to je jeho nehynoucí zásluha pro tento žánr. Vydával známé autory.
a dokázal kolem sebe soustředit skutečně výkvět tehdejších tvůrců taneční hudby, jak textařů, tak skladatelů i aranžérů. Když R.A. Dvorský založil v roce 1936 své nakladatelství, tak převzal celou produkci tehdejšího Osvobozeného divadla do svého vydavatelství. Nečekej, nečekej, že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký. Člověče, podrž mě, co je? Tamhle je. Kdo? Kristián. Nečekej, nečekej, navždy ti s Bohem dávám a bílým šátkem mávám, já jedu hledat tichý kout. V tom výpočtu činnosti R.A. Dvorského jsme vynechali ještě jednu složku, a sice, že R.A. Dvorský hrál ve filmech, jednak tam hrál dirigenty a zpěváky, ale hrál taky jako herec, jako dramatický aktér. Prosím vás, přineste mi z mého pokoje tabaťerku. Prosím. Náš svět, v srdci ti rozkvete červený květ. Život je samý klam, poznáš to jednou sám. Už spinkej, spinkej, dítě mé. Pane Kristiane, pan správec. Zavolejte paní Karasovou. Oč jde, pane správče? Přicházím k vám jako muž k muži. Neznám pozadí vašeho manželství. A nechci je mě znát. Řekněte mi ale, proč ji necháváte trpět? Elenu? Miluje vás. Nedopouštějte, aby byla nešťastná. Neklamete se? Řekl jsem mu. Milý pane Kristiane, vzal jste si ženu, o níž se vůbec nestaráte, kterou nemáte rád, již opovrhujete. Ale je to právě ta žena, kterou já miluji. Měl jsem zrovna takové předsudky, jako vy, pane bankéři. Jste mi vůbec na vlas podobný. Ale to nevadí. Změnil jsem se. Navrhnu vám něco, pane bankéři. Přenechte mi vaši ženu. A co řekl ten bankéř? Řekl, prosím, neznám ji, nechci ji znát, vezměte si Ellen. A co tomu řekne Elena? Také jsem se tázal. A bankéř, tvrdý a brutální chlap, neschopný pohnutí, řekl, příteli, nesmíte dlouho otálet. Puste mě! Pust mě! Už nikdy. R.A. Dvorský byl zpěvák velice populární ve své době. Třeba taková historka o tom svědčí, že v Ostravě celá škola se rozhodla pro koncert R.A. Dvorského místo pro školu, čímž získala celá škola dvojku z mravů. A já si vzpomínám ještě na takovou směšnou drobnost z toho zájezdu.
Ostravě, kdy mi R.A. Dvorský ukazoval dopis, který dostal od svého mladého ctitele. Byl to zřejmě nějaký školák nebo učeň. A on se mu tam vyznával z lásky k hudbě, k němu jako ke kapelníkovi, ke zpěvákovi, ke svému idolu prostě. A říkal v tom dopise, že by si strašně přál jeho fotografii a že na ten koncert musí jít, protože, já to teď řeknu po ostravsku, jak to ten chlapec napsal, tím se R.A. Dvorský velice potěšil, bo jsem do jazzu ganz hin, to znamená jsem celý pryč do jazzu, řekl ten chlapec z Ostravy. Řekněte mi, señorito, co je v srdci vašem skryto. Láska snad již srdce bije, snad jenom vášeň, snad velká sympatie. Úsměv váš, jak slunce svítí, jen pro vás dnes jdu se býti. Krev a písek zdraví vás, má drahá, vždyť jen pro vás chci žít. Já mám hrozně rád gramofonové desky, poněvadž to je jeden z mála způsobů, jak se přenést o 10, o 20, o 30 let nazpátek poměrně snadno. Máte to doma ve skřínce, nezabere to ani příliš místa a stačí zalovit a najednou jste v době, která se nám zdá třeba dneska už trochu tak směšná, poněvadž jsme zapomněli, jak jsme sami vypadali před 30 lety a klademe na věci jiný nároky. Ovšem, stejně tak si myslím, zaprorokuju si, za 30 let budou směšný ty písničky a muzikály a filmy, které se promítají dneska, který nás dneska udivujou. Jestliže ta hudba na těch gramofonových deskách na nás působí trochu archaicky, tak si dovedu představit asi, jak se usmíváte těm filmům, který jste teď viděli. Ovšem, nedá se nic dělat, musíte si uvědomit, že je to film z doby, kdy se nosili ještě docela jiný saka, kdy ještě se nosili jiný účesy, kdy i herecký manýry vypadaly jinak a že to, co nám R.A. Dvorský po sobě zanechal, ať je to už dneska třeba trochu pase, byl průkopnický čin a byl to začátek něčeho, na co dodneska navazujeme. A to už nikdo z historie české taneční muziky nevymaže. Jestliže v historii máme, v historii našeho národa máme praoce Čecha, který doskotačil až k Řípu a vylezl na něj a tím se dostal do dějin, tak v historii taneční muziky tohoto národa je v téhle funkci právě R.A. Dvorský. Co žít, mít rád. Každý musí někdy něco chtít, všecko dát, na to dbát, nejít spát, mít rád, mít rád. A dám si hrát, mám to rád, nejít spát, mám tak rád. Každý musí někdy něco mít, pro co žít, mít rád. Každý musí někdy něco mít, pro co žít, mít rád. Musím říct jednu věc. On potom později samozřejmě onemocněl, já jsem ho léčil a já jsem mu vždycky říkal, Rudlo, musíš teď už toho nechat, už si udělal hodně pro českou kulturu, pro českou muziku, teď si musíš odpočinout a on říkal, ne, já budu tak dlouho zpívat, až padnu. A to skutečně udělal. Ještě 14 dní před svou smrtí zpíval v Chrudimi, čili to, co říkal, to dodržel. Se srdcem divno hrát, tu jde a tu chce stát,
to si od žádného poručit nedá. Nedá si poručit, nedá se poučit, samo si přítele na světě hledá. Srdíčko, srdíčko, komůrka malička, upřímné lásky je posvátná kaplička. A kdo v té kapličce s láskou svou dlí, štěstí před své jen si vymodlí. Kapličce s láskou svou dlí, štěstí před své jen si vím.